Na jaké zajímavosti ve výzkumu vesmíru došlo v posledním roce? Poznejte to v jedné minutě. Dočkali jsme se konečně startu zkompletovaného systému Super Heavy Starship. Ale ačkoliv ani jeden z obou startů nebyl úplný neúspěch, nelze ani jeden z nich označit za úplný úspěch. Podstatně lépe si vedli Indové při své snaze o dobývání měsíce. V nevypsaném závodu s ruskou sondou Luna 25 totiž zvítězil indický lunární modul Chandrayaan 3, díky čemuž se Indie stala čtvrtým státem, kterému se podařilo měkce přistát na měsíci. Došlo také na první kosmickou bitvu, pokud tak chceme nazývat střet mezi státy, na který dojde ve výšce víc než 100 km nad úrovní moře. Stalo se tak na podzim, když izraelská protiraketa sestřelila jemenskou balistickou střelu. Závěrem lze naopak zvednout palec Webbovu teleskopu, který nám stále detailněji ukazuje, jak vypadal vesmír nedlouho po velkém třesku. Webbovy objevy již vnesly čerstvý vítr do astronomie, když ukázali, že mladé galaxie byly podstatně dospělejší, než se čekalo. A díky měření Webbova teleskopu také pokračuje velká kosmologická záhada rozpínání vesmíru. Webb totiž potvrdil, že existují dvě různé cifry toho, jak rychle se vesmír rozpíná, což komplikuje vysvětlení toho, proč a jak se vesmír vlastně rozpíná. Tyto a další novinky rozebereme detailněji již v pondělí 1. ledna 2024 od 18.00 na YouTube a Twitchi v našem výročním pořadu Rok ve vědě.